pan František Rendl ve finálové kole získal 61 bodů. To má jako já jsem no to je jedno. Postavte se tady, ještě počkejte na další spoluhráče. Na třetím místě se umístila slečna Martina Češková. Počtem bodů ve finále. Na druhém místě se umístila hráčka, která dostala divokou kartu, tak něco v ní asi bude. A je to paní Milena Ševčíková. No a úplně nejlepší z nejlepších, kdo myslíte, že to asi bude hrát táta asi dohromady. Je to pan Vladimír Lešák, neboli rodina Lešáková, a pan Lešák nahrál ve finálovém kole pouhých 10 bodů. Doufám, že pan Lešák ví, co se sluší a patří, nechá pohár naplnit.